za mnou a dva už jsou vpředu. Umí má ten, tank, tenhle ten, jo. To není tank. To je epič. A to pás je to tam. To štěj a jíčka dovnitř? To pásové vozidlo. The fuck, Illy? Illy tam sedí jak nějaký výletník, jo. Já jsem Illy ho viděl stát na sce Čechu. Můžou už jíčka dovnitř? Jo, můžou. Teda jestli se jim bude chtít. Doufám, že se, já jsem si jim řekl, ať už nastoupí, ale nevím, jestli se nebugnou. No, teď ti jeden skočil takového healnu, protože... Ajíčka mám. A druhý taky skočil. No, no, vedle tanku, hoď, on se snad vleze, blbeček. On už ne. Nebo se možná do něj chtěli tam nastoupit. Můžu vyhledat. Taky tady no se jim nějak nechce, no. Tady taky není řidičí osoba v poklopu. Tak teoreticky by to šlo udělat tak, že se do něj chtělíš a nastoupíš. Ne? A kam, je chceš? Na řidiči a střelce? Jo jo, na řidiči a střelce. Pocití se chvíli. Vidět. Poklop. Uhu. Brilmet. Uje, jaký birné tady. Tak máš je tam oba. Děkuju. Snad se to nic s tím nic nepojebalo, jsem se do nich chtěl. Jo, bacha pak na hlavy, vy, co se si otevřeli ty poklopy. A může to teda vyrazit, nemusíte se hlásit, nehlašte se, až se vysobíla, vy vysadíte, jo. Dobrý. Ne, no. Můžeme vyrazit, ne? Microphone muted. Microphone activated. Už asi vyrážej, ostatní. Říkala, že už nemusíme, ne? Microphone muted. Microphone activated. Jo, jeďte rovnou. Jsme Bravo 1, myslím. Bobby. Bravo 1, pro hotel 6, zpráva příjem. Bravo 1, tady hotel 6, pošli příjem. Bravo 1, pro hotel 6, hlásím, že jsme připraveni vyrazit na misi, příjem. Bravo 1, tady hotel 6, rozumím, vyražte, hodně štěstí, konec. Mikrofon muted. Teď počkáte na Helixe nebo ne? Helix je mezi náma, ne? Pořád. Já nechápu, jak mu mohl spadnout internet, když se doběží. Ne, on říkal, že se musí nějak přepojit, nebo? Jo, aha, tak to jo. No tak poslouchej, díky. Jinak já slyším jenom Illyho, když je venku, ostatní neslyším. To je zajímavé. Jo, já slyším všechny uvnitř, že se rozmění. Tak asi vyrazíme, ne? Microphone muted. Já jsem řekl jenom, že Helix, se přepojí. Helix je u nás tady. Zapadá, že budou nějaké krásné ty slečny nebo něco. Bunda to narve, ty vole, už jenom na lodi, to si děláš prdel. Co tam děláte? Ježíši Kriste. Nechci jako, nejsem expert, ale neteší nám to trošku do auta. Microphone muted. Microphone activated. A hlavu na hlavu dal.
bez... Dal bych si na nuk. Počkej, ale když Nogger je ten, když je na nuk. Pochal kdy. Ale to, co se označili, je molo. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. To už není.
Bundo, pomalu se přesouvej na pohledníšť, jo? Jdeme za ním a co? Ano. OK. Že jsou všichni kromě mě dám bundu. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Poněl vás. Vás poněl. Počkej, musím se nejdřív postarat o sebe jako bátom. Dobré ráno, Větame. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Tak z nějakého letadla vypadlo, co je takhle tělo na... Někdo došel na záchod, tak tady si. Kurva stalo? Microphone activated. Microphone muted. Tak něco hodně zlýho a velkýho na nás trochu granáty nebo nevím. A proto vole do misí nedávám ajíčka z granátu, ale to píčí. Hej, jestli to byly miny, ale... Microphone muted. Nebyly, nic nepípalo. Zanečo. Mně pípala minulá ročka. Bundo, začovej sem k nám, potřebujeme krytí. Tak tam mám na provádí, kdo bych tam. Pesný hlapný. Tak jo. Dobrej, Bundo, krajina teďka pomalu za tebou, protože jsem se vás tam hlavní lidi odnosí, že asi
Microphone activated. I'm on fire. Máš, to jsou naše tady dva děvče. Do po nich bys... Nevím. Bravo 3. Ano. Mi dám děky, ne? Za mnou. Microphone activated. Microphone muted. Tell me in the channel station, just saying. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Sami, to bych řekl, že tam, že venku nejede nějaká příjemnost, po ulici. Bajdem to. Na ulici. Microphone activated. Microphone muted.
Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Dobře, aspoň že tady umí takový sektor. To je dobrý. Přijímání potřebují. Fajn, Helixi máte podle se jeden půjtek. Microphone activated. Microphone muted. Hlavně kajde stáda. Dobrý, pohodně, tady na soudru kryje. Bundo, jed na tu křižovatku, co je jak kdyby jího východního tebe. Microphone activated. Microphone muted. Bundo je k tomu tanku. Tak na jeho východě byly kontakty, jo, jednoho jsem sundal, nevím jestli k tomu střel. No, tak tam bych nechodil. Taky bych řekl, no. Microphone muted. Tady můžete jít, tam to.
ani dojdu. Nevíme. Jsem chtěl jít do toho podchodu. Oni kontaktu. A to mu 120, kontakty. Nikon, že se zase připojil. To je jedno, jdeme. Jdeme po ten podchod. Mikrofon activated. Mikrofon muted. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Oh, delay. Pěkně, nevadí, už je na to pozdě. Myslím, že to aktivní. Ale ber to tak, že jim to nahlásil do ostatní týmy. Jako, seržant Robert se toho nebojí. A Man of Steel or why? Já jsem to vytlačil ven. A já ho teďka nemůžu zachránit, protože jim vlastně stavit. Okej, okay, tak ho tam. Počkej, tak... Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Kde je žajítko nám tady běhlo? Taký hol? No jo, ten tady podíhá pořád. No no, hol, utočí na city hol. Já jsem to dala. Nejsi ty hol. Takový rodinná měsíc, ty vole.
jako dobili jsme to, co bylo zraněné. Máš, slyším tě znovu. Ještě něco, nebo to je všechno? Já nebo to Mikrofon aktivovaný. Mikrofon aktivovaný. Pravá jedna pro hotel 6 zprávy. Mikrofon aktivovaný. Bavíme se tady hotel 6, pošli příjem. Bravo jedna, právě jsme dobili radnici a budeme pokračovat dále v úkolu, příjemný. Bravo jedna tady do toho 6, výborná práce, pokračujte na Bčko, obě brava jsou v plné síle, takže vám s tím pomůžou, příjem. Bravo jedna, rozumí a končí. Mikrofon muted. Já jsem to všimnul, jakmile si řekl, že tady válíš. Prostě, já mám nulový ponětí, kde kdo je, obdobám. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Попали под обстрел. Microphone activated. Microphone muted. Nevím. Až tu okamžitě po helikovi pak. Nevím, ale na severu furt něco je. Je ta nemocnice, co máme dobit to tím. A bojím Ellen a si ho brzo zastřelím. Microphone activated. Microphone muted.
Microphone activated. To už vždycky je dobrý znamení za nozu. Microphone muted. Ty vole! Já, Helix GM Mastery se teďka probudil. Co to bylo? Nepi je dole. Nepi je tady. Tak, silný poslání, prosím. Co se děje? Já to vlastně jo.
Connection lost. Connected. Channel switched. Channel switched. Fuck. Můžeme urobit to jisté to ajíčko, ale... Fuck. Jo. To mi nechce věřit. Microphone muted. Microphone activated. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Jsou tam nepřátelé. Začistíme celou budovu, jo. Uděláme si dvojičky, nebo já nevím, prostě heli, krepy, běžte doleva. Nahoře nám potřebuje, dobrý, hoce. Jsme zrovna to zpřebrat. Já si vyknu. Nás teď. Já doufám, že se na nás to pořád nezroutí, ale tohle. Nemocnice. Microphone activated. Microphone muted. Dobrý. Microphone activated. Microphone muted.
Microphone activated. Ahoj. Bohužel no. Ano to byla ta ATGM ke píčovina, víš co. To mi nevadí, ale mě spíš vadí, že tady to vozítko s tím nemůže nic udělat. A mohl jsem rozmobit granátometem, no, nebo ujet pryč rychle. Já neměl pás. Aha. Tý první ráně. Chceš další, nebo vlastně další to nemůžeš, takže můžeš jít jako pěchota. Když tak, jestli chceš, tak mě můžeš to dát do bezvědomí a portnout vedle toho. Ne, to ne. Já tě portu kazenálu, vezmeš si marňácku vybavení, jo. To bude lepší. A to plně zaroplejuju, mě to nevadí. No teď právě, ale budeš mariňák, ne? Obyčejný. Microphone muted. Microphone activated. Jo, tohle koukám nepůjde, počkej, já tě půjdu trochu líp. Jo, to je nevýhoda lodí, no. Microphone muted. Microphone activated. Normálně se vybav jako mariňák a pak to zároveň opluješ, že jsi z toho druhého brava prostě. A že se k ním přidáš. Jo? Jako mě by nevadilo roleplayovat to, bo hrát jenom s pistolí. No, říkám. No, ale když si vybou, že jo, to je to. Bravo jedna, pro to je správně. Pak mě pingni, jo. Říkám, vědí už, že jsem vybouchnul, nebo? Jo, vědí právě, takže pingni mě, jo. Microphone muted. Microphone activated. Bravo jedna, tady od toho 6, pošli příjem. Bravo jedna, právě jsme dobili bod B, neboli tu nemocnici, a budeme pokračovat dále v úkolu, příjem. Microphone muted. Microphone activated. Pravé, tady to je 6, výborná práce, bohužel se přišli o dva obrněnce, Rhino 2 a Rhino 3, takže si dávajte pozor, můžou tam být nějaký další obrněnci v nepřátelští, jo, příjem. Bravo jedna, pro hotel 6 rozumí, konec. Microphone activated. Dva obrněnce. A jsou tam prej, jsou tam prej nějaký jednotky ještě, to nějaký další obrněný čedak nejspíš. Že to tam se zničilo, já nevím, na dalším bodě nejspíš. Jakož to nebylo specifikováno. Si ty jako vyznělo, víš co, dobrá práce, akorát jste přišli o dva obrněnce, jinak dobrý. Jako stávají se horší věci, mohli jsme přijít o tři. Jako jo, víš co, jsou polený ztráty. Microphone activated. On the way. Understood. Microphone muted. Microphone activated. Takže Discord stay. Microphone muted. Microphone activated. Ostatní přebíhejte okamžitě na druhou stranu člověka. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Shadow.
Bundo, žiješ ještě? To hladné. Mikrofon activated. Mikrofon muted. Co to je to, Bůh? Chudák Bunda, ty vole. Tak to byly ty obrňáci, který velitelství vyslalo. Co? To bylo to, ten obrňáci, který velitelství vyslalo, ale on nahlásil, že jich jako chcíplo víc. No tadyhle hodej dva? No. No jako Bunda asi ještě nepřijel, se mi zdá, asi nenašel cestu do města, nebo já nevím. Tak jo, jdeme prostě. Já teď chci se zbundovat. To, já si myslím, že to je těch obrněn, tak jo, ale... To fakt málo z toho, co žijete, doufám? Microphone activated. Microphone muted. No, žijeme, doufám všichni. Microphone activated. Microphone muted. Copy that. Microphone activated. Microphone muted. Jenom před náma je nepřítel. To je náš. Je to náš? Je to náš. Je to náš. Můžu potom střelit. Co ti ozve? On ti tak ozve, přesně. Derby potom střelil. Jako máš to? Ano. Microphone active, microphone muted. Derpy jako, ale dobrá muška, jo, jako nezablu si nikomu. I bold fire, ty jo. I pozor, tady je Microphone activated. Microphone muted. Bychom museli obcházet, protože budova má nějaké štěstí, takže tady jenom když poháme na tom letu, je to na to prostě. Ale musíme tady být opatrní a ještě to je tady to není vůbec pěkné. Dá se to podlézt? Není to zdravý. Opravdu? Identifikují hrozbu. Hele!
Dáme napravo, na severu, jo? Na severu jsou. Haló? Pamätáte, najvyššia defenzíva je externá ofenzíva. Microphone activated. Hej bunda. No. Já jsem zbraval 3, moje družstvo bylo kompletně rozsekané. Pěkný loj, minujeme tenhle novou playbook, no. Jen tak dál. Microphone activated. Microphone muted. A mě se líbí prostě, jak tam ta budova jenom zvenku má působit, že tady je nějaký obrovský mechanismus, co prostě zpracovává, nevím, obilí nebo něco. Ale ve skutečnosti je to prostě. Microphone activated. Jsem na zápal cesty. Jo, Hello? Máte mluvit. Ty vole! Jaký kulomet někde? A slyším privět napravo tady. Ty? Vidím privět napravo. Nevím, co jsem dobil, ale třeba mi to vyšlo. Jeli kukátky vzeď, jo? Jo, ale to nezvím. Máš se do pečku nebo je nahájí tam? Ne. Mrtvolej akorát. Je z toho. Dobré. Microphone activated. Microphone activated. Microphone muted.
Martino, pojď. Microphone activated. Microphone muted. Kdo je připraven pálit? Kdo je připraven? Microphone activated. Microphone muted. Depe, nehaj CS-ko. Minule mi to tak pěkně vycházalo, tak kontakty. To mě je kontakt. Smrt se mnou. Já jsem zrpí. Ty jsi tam byl před ránu. Ty vole, okej, okay, ne, tam nechci. Ty zase. Já se zase ty svoje tepy. Mikrofon aktivní, mikrofon muted. Ili, pen, pen. To už je sedmikrát. A já jsem na to. Prosím tě. Ha? Ale vůbec ona? Microphone activated. Microphone muted. Yeah. No? Taky ne. Vlastně ode mě potřebujete něco popoukat. Na střeše, na střeše, na střeše. Alex, si uděláme malou reorganizaci. Na tu. A teďka bude jeden, dva, jo, vem si tam sebe, daj pivo. Jo, vidím. Vidím, že máš to. Všechno nejvíce kompetentní velitel, já nedokážu velit toho 5 lidem. Myslíš, že já dokážu velit budově hrát pivu? Já bych si to vzal. Dobrý, bude model, jdeme. Tak jo, jste model, jo. Prostě. To mi zmizelo, jeli, a máste jako? Ale on nebude hodný, každopádně jdeme za mnou. To ajíčko, kryt, bude si kryt za ním a přejede tě. To dobrý to, ale... Mikrofon aktivated, mikrofon muted. Tak jo, to ať se celá posádí. Tak, tu, přes dveře. Budu zase na střeše nebo pukne. Mikrofon aktivní. Jo, je pukni na... Tak se ani nezpůsobí. Tak každý co dělá, ale tady ten debil. A co má udělat? Já nevím, prostě.
Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Já nevidím raketu. On už to žije. Tak jako... On the way! Microphone active. To nalazí a ztrátí, vole, no. Gregor Fest. Gregor Fest. Ty vole, co? Edition, ty vole. Jdeme zase na to OK, jo. Vyzutnete tady a ty s Gundo. Gundo pojď. Jdu za tebou. Microphone activated. Microphone muted. Tak jo, dím se domů. Jdeme ty okna hlavně, prosím. Jo, budu kajit okno. Vykoukni, bude vlevo asi na sedmi. Dostal to, jo? Jo, ne, on byl vedle něj asi voják nebo něco, on se otáčel na tomu otáčel a vyšel. Dobrý, všichni sem, můžete zase postoupit, zbavit. Ej, můžu pávět jenom dvakrát. Mikrofon aktivovaný, mikrofon muted. Microphone muted. Run! Okna! Před náma! Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Mám, ale je tady díra v ploti, tak proč bych to štupal? Byli tamhle. No, už tam nejsou. Okej. Microphone activated. Microphone muted. Kde jsi? Já jsem jen tam dole. Já to prostě... Dal si dole. Jsme přesně na tý šip. Je tady vevnitř. Ty vole, granáty, bacha! Microphone activated. Microphone muted. Hey. Myslím, že máš venku bundu. Microphone activated. Microphone muted. Žel jsem mi zabral moju vakcínu. To tě ako napadlo, Ili.
Microphone activated. Microphone muted. Tady máš tu bundu. Já vidím, že jsem vole. Microphone activated. Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted. Milbo begins. Microphone activated. Microphone muted. Tady, tady je hala. Asi se sklidníte. Ano, to už nebudeme jmenovat všichni, ani teď jsou ale tamhle můžete do toho vchodit, jo, mapí. A my půjdeme za vámi. Kajeme vás, že je hodně štěstí. Modrá, kde je Verpy? Verpy je tu. No, tak pojď sem. Taky, ale už máš pofoukaný. Dobrý, jdeme skrz dveře. Go, go, go. Kaj, kurva tady. Dobrý, mám. Mikrofon aktivovaný. Jo, kreju schody. Vle. Derpy, víš, že jednou za tohle umřeš? Bývá to do druhého útratu. On tam možná bude už Derpy, protože za to stavuje. Neměl jsem možnost zastavit. Jak potom potřebuji Odilyho ošetřit. Mikrofon aktivovaný. Ošpinám. Derby mu už žádný ošetření, protože... To nezaslouží. To nezaslouží. Mikrofon aktivovaný. Mikrofon muted. Dobrý. Microphone activated. Microphone muted. Proč tady jen tak divá metvíte? Děpiš, tady. Jsi pojďal nahoru, Derpy? Říkal Alex, že Derpy zase sahoval. Jeli máš tu práci. Já vím. No já si ho schovám do své nory. Já otevřu tady ty dveře, co tady jsou. Jo, já myslím, že... Ale oni mají 74 M-ka. Je to čistý. Víš, ty oba dvě amorky. Master už se otevřel tu dveře? Jo, jsou čistý. Dobrý, tak jo. Já jsem jen koukal z okna, tam se mi představilo, že někdo bylo, ne? Problém, to se mě obvazí. Nejka má 15, jestli že můžeš nějaký vzít. Já jdu sem, jo, že? Microphone activated. Microphone muted. Kdo čistý jde? V prvním? Myš, to je to, co je nad tý zemím, prosím. Už je tady hodně mrtvo, co jíme. Korsára, je to tady úplný. Se budu teda podívat mrtvo, ne? To je asi dobrý nápad. Já můžu týchat ten drnelen. Jo, vlastně ty jsi byl velitel, ne? Já už mi mu ji dávám. Já jsem obejřil, aby zase neskapal. Ne, to je dobrý, díky. Já si říkám, co to tady brčí a to je tyhle skurbená klimatizace. Mikrofon aktivovaný. Já jsem našel dva. Tak jo, máste pod cenou, vyčistíme další papír. Tak počkej, já ještě dám Elimu obvazy.
Jo, dobře, já mu taky dávám. Tady máš 10, já mám bagu. Já ti dám do batohu, jo. Počkej, to je dobrý nápad, tam to dám taky do batohu. Jak se to dělá, kurva? Normálně, musíš přijít za něj a kolik ty mi slyšíš. No, pojď ke mně zezadu. Microphone activated, microphone muted. No. Jo. Prý, tak už mu dostává. Microphone activated. Aaaa, moment. Potřebujeme něco urobiť. Dobrý, máš se batovou asi. Obaze, už jich mám jenom 6. Sám bych jsi tam měl. Už jenom náboje. Ježiš, jak kvůli Ilimu si přemístím medický věci do batovou batovou. Dej, proč si to chci tam vůbec do těch metrů? Pomoc tak? Nemá. Otvírám dveře. Dobrý, čisto, běž to po krbě dál. Ok, ale běžím. Ale víš, že za tu smrt si můžeš sám, že jsi soloval. Jsi s tobou mastrem? Nie, za to můžeme moje zbraň, která má malý zásobník. Mikrofon activated. Mikrofon muted. Malý zásobník. Ty. Já no, kdyby se někdo koupal, tak ho musíme zastřelit. Ty, skvěle vypadají čistý, běž. Dá. Tam už... Nevím, jak se má řízala, aby dlouho nenastal. Můžu se podívat ven, jestli ho tam neuvidí. Tady jsi zase běžel nahoru na... Microphone activated. Microphone muted. Bravo na prvo takže stream. Zdrav. Microphone activated. Prvé tady od 6, proti všem. Bravo na právě jsme dobili postce, čili další nemocnici a máme pokračovat dále. Od 6 rozumí, volná práce, pokračujte. Už moc těch nepřidatel nezbývá, takže můžete pokračovat benzínce, ale Davide si stále pozor, příjem. Bravo jedna, rozumí a končí. Mikrofon muted. To by se musel zahodit, to zdaň. A tam jak dobrý, jsou že máme pokračovat a moc nepřátel už je hlášeno, že tam asi nebude. OK. No taky se mi zdá, že po nás šlo úplně celý město, jako. Jak všiml se někdo další, že ti čedaci mají AK-103? No, tak ať mají. Když na to mají. To někde pokádli, jo. Oni jsou odboj, oni nejsou armáda. Si můžou mít, co si koupěj. To nebylo. Ta budova to vzdala normálně. No. Blav. Microphone activated. Microphone muted. Co teraz robíte? Jdeme, musíme ochránit. To čo je? No? Fall back! Fall back!
střílí, aby... Foknej, foknej! Ty vole! Ty zelený budovy! Helixe dole! Helixe dole! To tady je helix, ok. To je headshot. Microphone activated. Microphone muted. By je dobrý zatím. Tak je to, tak je to pohodě. Microphone activated. Microphone muted. Microphone muted. Microphone muted. Microphone muted. Microphone muted. Microphone morfín. Morfín, morfín. Microphone activated. Microphone muted. Tak se taky půjde. Ještě toho krev. Microphone activated. Microphone muted. Mám ho. Bažu ho, krejte mě. Prvá. Microphone activated. Microphone muted. Ty vole. Microphone activated. Microphone muted. Já jedu na vole. Na ma, ale to děrpy. A to jsem posunul, ale málem zastřelil. Kdybyste měli šektek. Já mám šektek, ale on byl začalý. Ale jí tak ho nevidíš, jo, vole, ten český úrovník za něj. Ili, neobvazuj ho, to je rozkaz. Už ho zastřelit. Microphone activated. Microphone muted. Už ho mohu pomoci derpy. Objasněš mi, prosím tě, hlavu nebo ne, hlavu, hlavu, hlavu a hlavu? Já tě obážu nohu, protože to tě ovlivňuje v provozu, ale zbytek... Co to tam půjde vykouřil? Zbytek jsem posadil sám. Ne. Microphone na mě nesaluje jako derpy. To je vidý. Halou. A prava pána... Microphone activated. Microphone muted. Hey, Felčar. No, doktor, Felčar.
Ясно, приступаем. Выдвигаюсь на позицию. Ясно, приступаем. Так точно. Ясно, приступаем. Jo, ta moje levá ruka to byla nepříjemná. No. Derpy ho už nech. Derpy už nemá nárad. Volný ztráty. To je přijatelná ztráta. Je to škulíne, ale nečasně se to dostane. Jsem to spadlo. Jo, jsem to spadlo. Jež, krejku. Jo, derpy ti dá. No, tak ať je tady trochu míška. Microphone activated. Microphone muted. Můžeme pokračovat dál. Dobrý kážeš. Tak točně. Vydvigajeme se na pozici. Microphone activated. Microphone muted. Nevím, co jsem nám před Amazonem, ale tam. Tam je bunker. On the way. Microphone activated. V bunkru byl kontakt, nevím, jestli tam bylo víc. Microphone muted. Pokládáme, že jich tam bude víc. Já si myslím, že já jsem se právě spodíval na to, že už to bylo vystřílené. Microphone activated. Microphone muted. Tady je. Jeden tam leží, jeden tam leží. Dobrý. Už tam leží. Tam jim ještě jeden. Hurá. To piči, to je, vole, fragment granát. Microphone activated. Já si myslím, že to je smůl. Microphone activated. Pěkný máš ty. Sorry. Co myslíš, že mám smouky? Počkej, ještě bunda, jo. Ty vole. Já se to všechno vyhádal. Tak se vyfotíme asi, ne? Jo, to je jasné, jak se znamená asi. Jsem, nevím, nějak to si za mě. Můžu mít v středě. Microphone activated. Tentokrát. Ty by si měl, vole, ty jsi spíš v strele, než v strede, derpy. Já ti asi za chvilku strelím. Jako, normálně... Mám radši Abbyho než tebe. Abbyho mají jaký. Zízal a Abby. Hej, ale teď si zaslouží být na fotce, jako kde? Jako jo. Ne Abby. To já nevím, jak se jmenuje. To je škoda, že už nemůžeš zjistit, jak se jmenuje. Jo, vidím ho, tady to je on, ne? Jsi se plazí a má... Má kulomet a plazí se. On mizí někam, kurva. Tak on chce splnit svoji původní misi, že? No chce, no. No já jsem ho musel vyhodit ze skupiny. Aha. Tak fotím, jo? Jo. Bunda, sakra, co děláš? Běž na druhou stranu, nás byl dobře. No. Tak. A nikdo nestílejte. Jste si střílení užili dost. Dohodil ten granát. Tak smoke.
jsou v původně chtěl hodit taky, no. Já jsem chtěl původně zastřelit Derpyho. Ne, proč mi to neukázalo tu obrazovku? Ili je můj nejlepší kamarád, odtej tam.